Reklama. Dobrý den. Musím mezi námi přivítat. Pane se jmenuji Jarmila Hošťová. A budeme si... Ano, to jsem já. Ano, já jsem Jarmila. Ano, dobře. To je povídat o kouskoček. Dobře, dobře. Vždycky chovám se na kočky chovám. Už víc jak 50 let. A kolik jste jich měla? Já jich měla. Já jsem byla strašně. Já jsem se musela vypracovávat jako malá holčička. Jsem dostala normálně kočičku. A ona mi po 5 dnech chcípla. Protože jsem chudáka, ano. Tak jsem si řekla, musím přehodnotit svůj postoj k životu. Tak jsem se rozhodla. Vystovat kočičku. A jaké jsou náročné? Nejsou náročné, ty se nejde spí. Opravdu. A jaký krvíte? Chodím mezi ně žrádlo. A koukám. No normálně uskáš. Ty kočky žerou. No tak to byste se divila, jak je to s nima čas. Co vy berete proti? Vy ho týráte. Já své kočky miluju a starám se o ně, jako kdyby byly moje vlastní. Samozřejmě, že je netýrám. Takže se s nima mazlím, povídám si s nima a koukáme na telenovely. Představte si, my se teď pokoukáme na takovou krásnou telenovelu. Jmenuje se to Si můj život. Tam to je takovou nádhera. No kočky to úplně zbožňujou. A po čem to je? Jak to má vědět? No ty počkej, ty kočky. Aha. Jo, a tady má že kázal jsem rád žádu. Patrasou. Ano, přesně žádu, ano, ta to má Julinku. Ano, všechny jsou tam protižku kouky. Budu hoď velký panda Julinky, jo, bacha na to. On má rád moc jako žádu a Julinko, tak. A to koukají na kouzelnou školku? Ne, to ne. Na to koukají ty malý kozátka. Aha, a na to kouká ten Franta. Já nevím, jestli bych to měla říkat, poněvadž se na to budou koukat určitě i děti. A tak nám to řekněte při 50. No. A pravdu. To proti všem zbožňuje Marie. Ale když ty tomu vezme nějakou plešky, no tak jsou toho další koťata, kde já mám vrátí tu hodu, nemám vůbec nic. A je mám právě mám náleči, už náhodu, a všechno. Já se skoro vyhrtla, já to úplně rozhraná, Co jste dělala? To já bych ten kašel. Co dělala sama? Já jsem sama nabývala krásná. To bych se mi nevěděla. A dělala jste nějakého muže? Nebo vás dělali? Když říkám, že jsem byla krásná, tak mě každý chtěl. Ty jsi má jedna. Baba. Takováhle děvčica. A dovolíš si říct, že mi někdo zapadá nechce. No co udělej? Klid. Mluví. Pokouší se o mě doufat. Ufon? Car. Aha, no tak v pohodě.
Seděla Byla jsem později krásná říká. a byla jsem mladá. Opravdu. Já taky. A jak jste stará blba? Jo. Vypadá to tak. A to váš muž Edvard. Víte, byla jsem daná, jenže milý Ed. Umřel? Ale ne. Co to bylo? Ale ne, ale akorát mi utek s jednou kockou. Jako kočkou nebo s kočkou? Jako kočkou, jako hej, kočka. Kočka jako Franta. To je kočkover. To je, už je to nějaká drť, víte? Yes! Čemu už vám nedám? Dobře. Vy jste přišel od svého nejmilovanějšího babi. Nevíte? Já taky ne. Co chcete? Podvod! Ona si hraje na starou bábu a je to mlá koča. Víte, já si musím být inkognito. Jak to? Víte, před pár lety jsem se rozhodla opustit manžela. Jak máme nebesnice? Opravdu máme. A proč? Taky. A to jsou. Kusný a proč? Víte, no, a když jsem tady řekla, tak prostě, on celé děláte. Mama, mají dotaz, proč léčíte? Jsem smutný, jak víte, před pár lety mě manžel opustil. A vzhledem k tomu, že jsem mu utratila všechny peníze, což čítalo dohromady 6 miliard dolarů, tak na mě poslal právníka. Já se od té doby musím schovávat. Vy mě nenašel, protože už jsem musel prostě o mě pokoušet aspoň tam být, jo. Nebezpečné. Zvykle si. Já se s tím taky vyrovnala. Tak dámečko. No a tak jsem se prostě rozhodla skrývat. A teď mám 3 děti. Nového manžela. No, ty 3 děti mám s tím bývalým, pak s nějakým chlapem na jednu noc a pak ještě s jedním, s tím současným. Víte, já čekám další, jo, nevím, mě vidět, vidíte? A už kope? Už kope. To je rozhodný fotbalista, ale tak prostě to je zase s milencem, takže, no, mám to složité. No, vzhledem k tomu, že jedno dítě je černý, druhý je žlutý, třetí je hnědý, poslední je úplně bílý. Taky to dobrý. To je strašný. No, já myslím, že tohle to mohl být konec, takže já se s váma Já dělám. to vádím. Dobře, měla jsem vydat kytku? Ne. Na kytku. A pozdravujte manžela. Pando, Páde Libore.